To je ta prostřední. Je to tahle. Tohle je ta prostřední. Bylo tu smustra, že se tu polí zbožení. Je to jako vlastně sochařský výstup mezi pro moje uvažování mezi architekturou a nějakou mobilitou. A chtěl jsem vlastně odzkoušet to měřítko, který se tady docela vlastně dalo napasovat na tu galerii i na ten mobil, na to auto. A vlastně mi ta doba toho trvání přišla celkem ty instalace z pohledu jako nějaký trvanlivosti úplně pomíjevá, takže to tady bude teď na tuhle omezenou dobu úplně v pořádku. Je tam pro mě ten moment jako zajímavý, že se, jak se jako taková ta záměna mezi tím se někam dostat, někam vstoupit, něčím přijet, tak tady taková věc, která možná v něčem mi jako tvrdě vlastně s tím pracuje, když ta estetika je třeba v něčem nějaký moje jiný věc, jako třeba dobře už bylo, že se ten mobil pohyboval nezávisle v nějaký urbální struktuře, tady spíš tu strukturu nějakým způsobem jako parafrázuje nějakou formou nějakého kutilského běžného přístřešku. Vstup do galerie autem, to je možná dobrý, ne? Ne. My by tam ale potom byli autem. A ten vstup, to je jasný, že už to je pěšky. Vstup do galerie autem. Vstup do galerie může se autem. Ale ještě tam vlastně navazuje na ten, na tu složku toho vstupování od někad někam skrz tu řadu věcí právě té mobility a to města a urbánního prostoru a to, že vlastně se musíme dostat do té galerie a způsobem, jakým se sem dostáváme nejčastějším a tak dále. Zahájení bude velmi krátké, protože právě začalo pršet. Vítáme vás na zahájení výstavy Jana Fabiana. Tato výstava je vlastně třetí v letošním roce a pokrývá oblast té architektury a prostorové tvorby. Umění obecně by mělo sloužit k nějakým novým cestám k myšlení a v lepším případě ještě navádět na nějaké nové cesty v chování, na takový asi lepší a víc charakternější, a tahle výstava teda navádí především k tomu myšlení. Co se týče toho interiéru, tak to je pro mě takový proces, bych řekl, o kterém jsem vlastně velmi dlouho, co jsem vlastně měl tu možnost nad tím přemýšlet, tady jsem něco připravit, a těch rovin se odvíjelo několik. I realizovaná ta, která vlastně po té genezi těch nápadů vlastně spojuje i to, že tady nějakou dobu před tou výstavou pobývám tady se svou rodinou a vlastně ta věc se i trochu té rodině jako trošku uspůsobuje, že jsem to vnímá tak, že to musím navrhnout tak, aby vlastně tu rodinu to do určitý míry jako bavilo to se mnou tam v té galerii pobývat, ale zároveň ta věc je o tom, že má vlastně odkrývat ty vrstvy, vlastně ty původní vrstvy té práce a to, proč vlastně se něco předělává nebo staví nebo opravuje a má je vlastně poodhalovat v tom smyslu toho procesu, který má vlastně naprosto estetiku, která je vyloženě jako ryze funkční a ani se o té estetice mluvit nedá, ale já jsem se tu estetiku snažil vlastně vyzdvihnout nebo povýšit, že vlastně je to dělaný, vyzdvihnout vlastně tu funkci té galerie v rámci toho místa a vyzdvihnout tu její jako, takovou si jako tektoniku, ať už vlastně ten proces kolem vlastně je jakýkoliv a je velmi jako cílený, jasný, jasně definovaný, tak jsem tady tu jasnou definovanost chtěl něčem jako ukázat a vlastně ji ne ji jako znejistit, ale ji vlastně vyzdvihnout a upřednostnit. Mami,
jakýkoliv budete mít dotazy, tak asi nejvíc za Honzou s nima. Takže můžete využít to, že je tady. Takže díky, že jste přišli, že jste vydrželi déšť, že jste prolezli auto a teď už to můžeme brát za zahájený. Já jsem ještě zapomněl jednu věc předat sám. Je, a ta je někde, ta už se stará zase o další průběh vernisáže. Tak já považuji galerii za otevřenou a to je nový klíč od galerie. Dobře, tak já jí to ještě předám. Nový klíč od galerie, klíček od auta. Vlastně jsem tam udělal ještě tu rovinu, nebo mi z toho vyšla vlastně ten způsob toho čekání, ty souvislí jako práce a toho i třeba materiálového přenášení z místa na místo, který nějakým způsobem může být bezvýznamný, ale vlastně v té hierarchii toho záběru, který tu je, tak vlastně tvoří velmi jako zásadní mysl, že se od někud něco někam přenáší a tam se to nějakým způsobem instaluje. Takže já jsem chtěl vlastně vyzvihnout většinu těch nějakých stavebních jako věcí, s kterýma se přenáší jenom třeba nějaký materiál nebo nějaká hmota a vyzvěnu vlastně to, že se něco do něčeho nabere a někam se to přendá a pak to vlastně něco vznikne, ale přijde mi opravdu zajímavý ten moment jenom toho vznikání, jak bychom měli jasně definovanou tu vizualitu. Pro mě to odkrývá ty roviny vlastně, že je jasný, že ten prostor je tady galerie, která prostě má nějakou jasnou linii, kterou se ubírá a vlastně ta instalace jí má jako podtrhovat. A v té horní části té instalace je video, který jsem vlastně při tom procesu toho uvažování nad tím prostorem jsem zařadil, který vlastně ukazuje tím způsobem nesmyslný způsob nebo vytváření věcí někde na druhém konci světa, kde se vlastně podobná architektura v smyslu nějaký sedlový střechy a velmi takový archetypální zase objekt, kde v tom samém časoprostoru se odehrává jak bourání, tak stavění té jakýsi architektury bez nějakých konotací, nějakých návazností a čistě vizuálně, to je nějaký vizuální efekt a ten pro mě vlastně podobným způsobem představuje tu galerii nebo tu úvahu nad tou galerií tady v České Bříze.